Ahoj, vítáme vás u měsíční chvástačky, u videa, kde máme říct, co jsme za minulý měsíc dostali, vyhráli, koupili si, prostě jaké knížky nám udělaly radost. Tak k tomu, co jsme vyhráli, to bude hodně krátké, protože jsme opět nevyhráli vůbec nic. Ať jsme byli zapojení asi do tisíce soutěží, tak prostě asi jsme neměli ty správné vstupy. Musíme to nějak vyladit. Tak, potom, co jsme dostali. Takže já jsem měla tenhle měsíc narozeniny. Ne, že bych teda knížky vyloženě dostala, ale dostala jsem penízky. Takže jsem si za ně koupila 5 knížek. Byli jsme v hlavních knihách, takže jsem využila toho, že tam měli příběh o sukubě. Páni mají radši sukuby. Já už jsem na to dřív koukala v internetovém obchodě, protože mě zaujala ta anotace. Rovnou jsem si k tomu koupila i druhý a třetí díl. Sukuby to rády horké. A My Fair Sukuba. Doufám, že to dávám ve správném pořadí. Jo. No jestli ne, tak se omlouvám. A pak jsem si koupila, měli tam Sáku prokletý. Bohužel už jenom třetí a čtvrtý díl. Sága prokletých, Propast a touha. Takže využiju velkých slev fragmentů, protože tam je momentálně jenom za 80 korun, takže si koupím první dva díly, abych to zase nečetla od konce. Jak je mým dobrým zvykem. No, to by bylo všecko, co jsem vlastně jakoby dostala k narozeninám. No a plně bych tedy přišla na recenzní výtisky. Recenzní výtisky byly tenhle měsíc jenom dva, takže pořád jsme čekali, že přijde Metafora, ale nějak pořád se jí nechce dorazit. Takže jsou to knihy o podzemí, o kterých jsem snad mluvila už tisíckrát. Takže Ztracený svět v podzemí a potom druhý díl Hlouběji do podzemí. Tak, to by byly moje recenzní výtisky. Už můžete na blogu si přečíst recenze. Doufám, že se vám budou líbit. Takže teď moje recenzní výtisky jsou taky jenom dva, nicméně z nich mám teda opravdu radost. Jsou to mangy, první je manga Bleach a druhá manga Crying Freeman. Recenze už doufám budou brzo, takže se můžete těšit. A já bych teda začala mluvit o knížkách, které jsme si koupili. Takže u mě to byla knížka Dokonalý pár, protože mě zaujala anotace a všichni docela chválíte. Zaujalo mě, jakou má zajímavou obálku. Vlastně jediný, co je tam lespí, tak je ta zelená kulička, jinak je to takový zajímavý papír, zajímavý na dotek, to se mi líbí. Tak, pak jsem si koupila šestý díl ze série Deltora. Bohužel měli jenom šestý, pátý musím nějakým způsobem získat. Můžete se těšit, rozhodla jsem se, že Deltora mě opravdu baví,
že začnu od začátku a budu psát na ty knížky recenze. Ono je to slaboučká knížka, slaboučké knížky jsou to všechno, takže to budou možná takové mini recenze. Ještě uvidím, jak se mi povede rocha. Tak, pak jsem si koupila druhý díl vlastně Čarodějnice z Hex Hall. Koupila jsem si Démona z Hex Hall od Rachel Hawkins. Obálka naprosto skvělá, nemám co vypnout. Jak mně se tyhle obálky, mně se ty obálky líbí, takhle když je to tam lesklý. Jak ta Čarodějnice, tak ten Hex, tak ten Démon, je to moc pěkný, doufám. Všichni říkáte, že je to vtipný, že se mi to bude líbit. Já jsem se ještě nedostala ani k tomu prvnímu, už jsem si koupila druhý, no jsem celá já. Tak, potom Polibek pro Anu. Využili jsme toho, že nakladatelství Kubu mělo slevy. Takže Polibek pro Anu, jsem na to taky zvědavá. Všichni říkáte, že je to moc pěkná knížka. Takže uvidíme. Já už mám spoustu knížek, které jsou moc pěkný, takže třeba se k tím někde i dostanu. Tak potom Past. Ty mám opravdu radost. Tak, hrozně se mi líbí ta obálka, jak jsou tam ty lesky kroužky. Je to strašně hezký. Taky jsem četla spoustu pochválných recenzí. Já si knížky kupuju většinou podle vás, protože nebo podle těch recenzí, které čtu, protože pak mám jistotu, že když 10 lidí řekne, že je to pěkný, že bych, tak to nemůže být nějaká náhoda. Tak. Pak jsem si koupila knížku Rudá jako vín, na kterou už mám zálog dlouho, že měla zálog dlouho. Také od nakladatelství Kubu. No. Jsem na to zvědavá, těším se na to. Moc se mi líbí ta obálka, i když asi více mi líbí ta americká, kde je žena oblečená v těch rudých šatech. Ale tahle ta je taky moc pěkná, rozhodně je hezčí než v některých jiných zemích. Tak. A poslední knížka, kterou jsem si tento měsíc koupila, byly Nešťastné konce. Jsem na to zvědavá, anotace mě zaujala. Tady moment v tomhletom dílu se vypráví o Popelce. Někde jsem slyšela, že to nemá takový úspěch, takže možná už další díly ani nebudou, i když je tady jednička. Ale dělá. No, uvidíme, třeba se mi to ani tolik líbit nebude, ale anotace byla tak pěkná, že mě to opravdu zaujalo. Tak, a teď bych pustila slovo Martina.